Máme připravené nové reportáže, pojďte se podívat. Zástupcům města Rožnov pod Radhoštěm se podařilo sjednat odkup společenského domu. O tom, jestli historická budova bude opět patřit městu, rozhodne únorové zastupitelstvo. Spolák by pak měl nejspíš sloužit středisku volného času a dalším rožnovským spolkům a organizacím. Zdá se, že po letech bude Rožnovský společenský dům opět v majetku města. Na stole leží předjednaná kupní smlouva s částkou 24,9 milionů korun. To je částka, kterou se vedení města podařilo dohodnout s představiteli společnosti Sino, tedy především s bratry Valentovými, na prosincovém jednání. A my jsme moc rádi, že se z té původní kupní částky 40 milionů, potom 35 milionů korun podařila dohoda na částce 24,9 milionů korun s tím, že součástí této kupní smlouvy by měla být také ještě položka 3 milionů korun, které společnost Synod bude věnovat rožnovským spolkům na jejich činnost. O nákupu společenského domu budou rozhodovat zastupitelé na svém únorovém zastupitelstvu. V této chvíli ve společenském domě v polovině středisko volného času, v polovině městská knihovna, která by se v letních měsících měla stěhovat. Nicméně SVČ má samozřejmě velký zájem o tom nejen zůstat v polovině společenského domu, ale také rozšířit své aktivity v tomto objektu. Na druhou stranu my bychom rádi ten společenský dům od září letošního roku zase posunuli kousek dál k dalším spolkům a akcím, které tam dřív bývaly, jako jsou podzimní akce Klubu rožnovských žen, rožnovských seniorů, vánoční nebo novoroční bály, koncerty a mnohé další. V plánu je také rekonstrukce a možné rozšíření budovy. Město bude ale nejprve zhánět finanční podporu z dotačních fondů. Ta plánovaná koupě společenského domu neznamená, že se nebude stavět kulturní centrum, které je připravováno na místě bývalého kina Panorama. To je potřeba zdůraznit, že vedení města, rada města samozřejmě pokračuje ve všech krocích, které směřují k výstavbě nového kulturního centra na místě bývalého kina Panorama. Pokud se podaří schválit koupy už na únorovém zastupitelstvu, ušetří město nemalé peníze. Ty by totiž muselo platit za pronájem společenského domu až do ledna roku 2024. Současná výše měsíčního nájemného se pohybuje kolem 100 000 korun. Pod povrch. Tak se jmenoval debatní pořad, který do Frenštátu přivezla novinářka a moderátorka Světlana Vitovská. Mluvilo se o novinářské práci, natáčení zpravodajských pořadů, politice nebo fake news. Nikoho nebaví se hádat, ani mě ne. Já bych radši byla, kdyby tam byl host, který, když mu položím otázku, na kterou může odpovědět ano, ne, a pak rozvede, proč odpověděl ano nebo ne, to udělá. Ale to nedělá jako 90% těch hostů. Do Frenštátu zavítala v pondělí 16. ledna novinářka a moderátorka Světlana Vitovská. Spolu se svým kolegou Martinem Šimkem připravili debatní pořad, určený především školákům. My jsme si s Martinem Šimkem řekli, že by bylo dobré, aby mladí lidé přemýšleli o tom, jaké informace se k ním dostávají a aby s nimi uměli zacházet, aby k ním přistupovali kriticky. Takže jsme vymysleli takový program, kde se snažíme studentům ukázat, že informace, které dostávají, můžou mít různé zdroje, různou váhu a že je opravdu důležité v dnešní době, aby se v nich dokázali orientovat a aby poznali, co je pravda, co pravda není. Odpoledne bylo představení určené pro širokou veřejnost. Mluvilo se například o žurnalistické práci, kritickém myšlení nebo natáčení politických debat. Řešili se i dezinformace a jak se jim bránit. Asi bychom si všichni měli uvědomit, že dezinformace je zbraň, že to je mocná zbraň, takže každý člověk podle mě by si měl vždycky u každé informace, kterou čte nebo vidí, nejdřív zapojit svůj selský rozum a přistupovat k tomu kriticky, zjišťovat si další informace, kriticky přemýšlet o všem, co beru jako informaci nebo zdroj informací, vybírat si ty zdroje informací a nebát se číst všechno. Já vždycky říkám i těm studentům, že je dobré vědět i co píše o vás váš jakoby nepřítel, takže číst všechno a udělat si z toho svůj vlastní obrázek. Nechyběly ani dotazy z publika, ty se týkaly i aktuální prezidentské volby. Já se chci zeptat, jak je to možné, že ten Babiš je na takové oblíbě u toho našeho národa. Já se snažím nebýt agresivní, doporučuji všem, aby vždycky si vyslechli i názor toho druhého, aby z toho nedělali ukvapené názory, že někdo druhý, kdo volí jinak než já, je hloupý, ale aby začal přemýšlet o tom, proč volí toho druhého a snažil se argumenty a fakty třeba přesvědčit, že třeba ten můj kandidát je z mého pohledu lepší, ale určitě bych prosila všechny, aby nezatracovali svoje kamarády, přátele a rodiny
většinou, když budou volit někoho jiného. Je to jenom volba. Rožnovská knihovna chystá na únor přednášku o Líné zahradě. Navštívit můžete besedu o knize plné starých fotografií Horní Bečvy a večer věnovaný knize Dunajský racek. Na nejmenší pak čekají dvě pohádky v podání divadel Karolo. V únoru nabízí Rožnovská městská knihovna nabitý program. Na čtvrtek 9. se chystá přednáška se spisovatelkou a designérkou Alenou Suchánkovou. Tématem bude Líná zahrada a jak na permakulturu. V úterý 14. února od 12. do 17. hodin proběhne v půjčovně ve Společenském domě Rande na slepo s knihou. Budeme mít připravených zhruba 20 knih, které si mohou naši čtenáři zapůjčit. Výběr knihy je na nás, čtenář až doma zjistí, jakou jsme mu knihu vybrali. Pokud vyplní anketní lístek a doručí zpět do knihovny v březnu měsíci čtenářů, pak vylosujeme 3 výherce, kteří obdrží dárkový poukaz na nákup knihy. Ve stejný den od 17 hodin proběhne beseda o nové knize Jana Maliny Horní Bečva ve starých fotografiích. Tato knížka vyšla na konci loňského roku a čítá zhruba 150 dobových fotografií od začátku minulého století do zhruba 60. 70. let. Myslím si, že to bude beseda velmi zajímavá. Navíc tyto starší fotografie jsou velmi oblíbené obyvateli, že rádi poznávají místa, ve kterých třeba žili nebo které znají ze současné doby, tak si to mohou srovnat. O své nepřijdou ani ti nejmenší. 4. února se mohou těšit na loutkové představení o princezně Rozmařilce. V sobotu 18. pak pobaví veselá čertí pohádka v podání divadel Karolo. Pro předškoláky se připravuje na 22. února usínací Pidiknír a nebude chybět ani tradiční mořský obchůdek. Ve čtvrtek 23. února vás zveme od 5 hodin na pódiu Společenského domu, kde přijde paní Hana Obuda-Kolaříková, spisovatelka, která napsala knihu Dunajský racek. A vlastně bude to takový večer, který bude moderovaný bývalou knihovnicí a ředitelkou knihovny Jarmilou Mikoláškovou, která také přečte některé pasáže z této knihy. Na konci potom pořadu je možno si knihu zakoupit i s podpisem autorky. Novinkou letošního roku je projekt Jako doma určený ukrajinským dětem. V lednu se tvořily karnevalové masky a na únor jsou plánované pohybové aktivity. V neděli 5. února vypukne ve Frenštátě masopustní veselí. Občané se mohou těšit na tradiční průvod masek, valašskou zabíjačku a bohatý program. Nebude chybět ani pravá masopustní nálada jako za starých časů. Do Frenštátu se opět po roce vrací masopust. Tentokrát bude kromě fašankového průvodu připraven také bohatý program na náměstí. Letos jsme se rozhodli o zvláštně tradiční masopustní průvod a doplnit ho valašskou zabíjačkou. Postupně tak město chce obohacovat kulturně společenský život a přicházet s novými akcemi, případně ty dlouhodobě oblíbené a osvědčené dále rozšiřovat a přizpůsobovat potřebám a přáním našich občanů s využitím širokých možností, které nám nabízí dnešní doba. Celá akce odstartuje v neděli 5. února průvodem masek od centra volného času Astra. Bude vycházet zhruba ve 9:45 a půjde směrem na Frenštátské náměstí, kam by měli dojít okolo 10. hodiny. V tom masopustním průvodu můžeme vidět různé masky, většinou tam bývá medvědář s medvědem, komíník, pohřebenář, bába z nůží, šašek a řada dalších. Na náměstí potom na návštěvníky čeká pravá masopustní nálada, připraveny budou stánky nejenom s různými masopustními specialitami. Přijede i slavný řezník Krkovička. Ten bude vyprávět o svém životě a o tom, co všechno se dá vyrobit z poraženého pašíka. Přímo na místě se potom budou vyrábět jitrnice, jelita a pravá zabíjačková tlačenka. Chybět nebude ani polní kuchyně, ve které se bude vařit balónová polévka pro chudé, která se bude zhruba od 15:30 prodávat za symbolickou korunu. Pravé poledne proběhne souzení kozla a pijácká soutěž. Ve 14 hodin se bude soutěžit o jitrnici, kterou svět neviděl. Na náměstí vyroste také CK Polní pošta, což bude stylový stan s obrazy císaře, pána, mapami starého mocnářství. K prohlédnutí budou staré psací stroje, pultík na psání s ingoustem a brky, staré pohlednice, které si lidé i hned po zakoupení budou moci nechat orazit panem pošmistrem a poslat třeba svým blízkým přímo z našeho masopustního jarmarku. Akci pořádá město Frenštát společně s Valašským souborem Sedmi kvítek a centrem volného času Astra.
Během ledna probíhala v přestávce letošní extraligové sezóny příprava zuberských házenkářů na následující boje. Tým se na podzim potýkal se zraněními, na další část si proto do týmu pozvali několik posil. Příští ligový zápas odehrají hráči Zubří 1. února na palubovce Brna. Zuberští extraligoví házenkáři věnovali přestávku po podzimní části sezóny především přípravě. Příprava na druhou část sezóny začínala 4.1., kdy nastupovali kluci do tréninkového procesu po delší pauze. My jsme tu delší pauzu naordinovali hráčům z toho důvodu, že nás ke konci té podzimní části trápila velká marotka, takže jsme dali na naše poměry trošku delší volno, tak aby zrehabilitovali, vylečili šrámy. Kvůli nedostatku zdravých hráčů došlo k posílení kádru. Reagovali jsme na to tak, že jsme si ze slovenského Martina stáhli Kristiana Uhryňáka, kterého jsme v rámci nějaké spolupráce poskytli na podzimní část. Druhou posilou by měl být František Nesvadba, který v rámci velmi dobře fungující spolupráce s prvoligovým Setínem doplní spojkový řád družstva a další posilou by měl být pivotman, který je momentálně na zkoušce v Zubři, tam si zatím to jméno necháme pro sebe. Zranění ovlivnila také samotné výsledky týmu. Zubří je aktuálně na 8. místě tabulky se 17 body, tedy na posledním postupovém místě do play-off. Velmi nevydarená sezona, lebo jsme byli ovlivněni strašně veľa zraněňami a prostě to stáhá s námi aj ďalej. Takže jsme daleko za očekáváním a budeme mít asi velký problém se vůbec dostat do play-off. Do konce základní části zbývá ještě 8 zápasů. Konečným pořadím zamíchá i výsledek Tatranu Prešov, který do play-off v každém případě nepokračuje. Tím, že se nám ta situace velmi zkomplikovala, byli jsme velmi rádi, kdyby se nám chlapci uzdravili a vrátili se do kádru, ale to je všechno otázka nějakého uzdravení. My bychom rádi v ideálním případě napodobili ty loňské úspěchy, kdy jsme to dotáhli až na medailové pozice a byli důstojným soupeřem těm soupeřům jakoby v rámci play-off a chtěli bychom to dotáhnout do semifinále. Během přípravy proběhlo také několik přípravných zápasů. První utkání další části extraligy mužů čeká zuberské házenkáře 1. února na hřišti SKKP Brno. Jelikož je téma energií aktuální i v roce 2023 a aktuálně vypsaný nový dotační program Nová zelená úsporám Light, připravili jsme besedu, která tuto dotaci lidem více přiblíží. Ten dotační program je určený pro seniory, kteří pobírají starobní důchod, invalidní důchod 3. stupně, anebo také pro rodiny, které od 12. září pobírají příspěvek na bydlení. Je tam možné uplatnit například výměnu oken nebo výměnu dveří nebo podlah. V podstatě se vždycky najdou úspory, které pomůžou nějakým způsobem zamezit tomu, aby teplo unikalo z domu nebo z bytu. Jak tento dotační program funguje, nebo jak je možné žádat, na koho se obrátit, nebo kdo lidem poradí, se lidé dozví na besedě, která se bude konat 2. února od 16 hodin v hotelu Horal. Budeme tam mít jak zástupce od nás města, tak také z místní akční skupiny Rožnovsko, kde právě si předáme ty informace, do jaké výše lidé můžou žádat o dotaci, na co se dá uplatnit, na koho se obrátit, nebo jaké jsou termíny. Takže já bych poprosila nejenom seniory, ale také jejich děti nebo vnoučata, kteří by chtěli těm rodičům nebo prarodičům pomoct, získat ty informace, poradit jim, aby přišli, poslechli si ty informace nebo případně se zeptali na to, co je zajímá, tak abychom z těchto dotací mohli čerpat a lidé si třeba mohli zateplit domy a uspořit nějaké peníze. To byla poslední informace z dnešního regionu. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou v úterý.